Zdravím všechny tady u tohoto kratičkého videa, to bude tak minutkový videjko, jenom jsem vás chtěl upozornit, pokud jste si ještě nevšimli, třeba sami nebo na různých webech se to propaguje, že Rockstar Games spustil vlastní jakoby platformu herní. Je to něco jako launcher třeba Epic Games Store nebo jako Steam. Takže Rockstaři si teďka udělali vlastní platformu pro správu her a jako bonus, že se tam zaregistrujete, že si tady tohleto pořídíte, stáhnete a budete používat, tak vám dají tady Grand Theft Auto San Andreas zdarma. Píšou tady, že je to nalimitovaný čas, tak nevím, jako kdy hodlají stáhnout třeba tady tuto nabídku, tu promo akci, ale teďka rozhodně máte furt šanci. Myslím si, že to se vyplatí. Jo. Takže stahujte, užívejte a hrajte GTAčko zadarmo. Mějte se pěkně a čau.